Někdy mám pocit, že cítím všechnu bolest světa. Jako by z něj ubývalo světla. Jako by všechno procházelo mnou. Bolest lidí, který kolem jdou. Jako bych cítil to, co oni cítí. Cítil sevření těch sítí a podívej. Je jich kolem nás víc, než možná myslíš. Těch lidí, který denně hledají sílu k žití. Ženská s třema dětma, co je na ně doma sama. Pokaždý se modlí o přežití mezi vejplatama. Zahrnouty láskou o to jde, proto v kuse maká. Chtěla by jim všechno koupit, přesto je to marná sná. Po nocích pláče, když to slyší, jak se děti smějou. Jejím dětem uráží je, nechtějí je mezi sebou. Za to, že mají hadry ze sekáče, tak jim naději berou. Ona přesto zkousne zuby, jede dál tou svojí cestou. Chlap, co skončil na vozíčku, přesto znovu našel sílu. Nedávno měl u spánku zbraň, přesto znovu našel víru. Nedávno chtěl se vším skončit. Měl ten důvod, proč mířil se s tím, že už nikdy neucítí vlastní kroky. Svoje dny tráví tím, že vzpomíná a zírá do zdi. Když jsi se smál jako blázen, teď je život bez radosti. Když jsi běhal po světě a užíval si života, teď život skončil, jeho pohltila prázdnota. Chodí kolem nás víc, než myslíš. Máš strach vidět to zlý. Která denně navštěvuje nemocnici, navštěvuje vlastní mámu. Pravdu neřekne jí nikdy, neřekne jí, co jí řekli doktoři, že nemá šanci. Pokaždý si utře slzy, než jí řekne ahoj mami. Vždycky se vyděsí, když zazvoní jí telefon. Celá se roztřese a čeká, zda to není on. Přesto ví, že přijde. A on přijde, tohle není sci-fi, ani žádnej vymyšlený příběh. Kluk, co skončil na ulici, je z ní bez...